kolik máme mikrofonů? Jeden teda, jo? Jo. To asi budeme podávat. To asi podávat. Nebo nechte tady ten druhý potom, a je, aby měl každý z pánů svůj mikrofon a já jim ho vždycky seberu, když budu do toho chtít něco, ne? Může být. Pánové budou mít mikrofony, já ho vždycky vezmu, když budu chtít. No to je normálno, to si chcíš. Řada vytala na dalším bodu. Moment. Milí přátelé, ráda bych vás přivítala na dalším bodu našeho programu letošních jaroligových dnů s názvem Heklutá čeština. Dovolím si přivítat naše hosty. Je to pan Martin Kafka. Pan Martin Kafka je publicista, novinář a před 10 nebo 11 lety, tady se různí podle rešerší informace, založil internetový slovník Čeština 2.0, který zhromažďuje nové zajímavé výrazy a novotvary. A společně s naším dalším hostem, kterého tímto vítám, s panem Michalem Škrabalem. Lexikografem a vědeckým pracovníkem Ústavu Českého národního korpusu na Univerzitě Karlově je autorem knihy Heklutá čeština, neortodoxní slovník dnešní mateřštiny. Tato kniha vyšla v roce 2018, takže mám teď první narozeniny, pokud to dobře počítám, a byla i oceněna v rámci zvláštním oceněním v rámci letošního slovníku roku na veletrhu Svět knihy. Celé setkání s autory slovníku bude moderovat paní Aneška Karvátová. Překladatelka a tlumočnice, která pracuje na Ústavu translatologie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Děkuji moc a předávám slovo. Dobrý den, děkujeme za pozvání, děkujeme zejména publiku za hojnou účast, doufám, že nebudete zklamáni. Já jsem původně chtěla představit oba autory tohoto slovníku, což už bylo částečně učiněno, ale přece jenom se k tomu ještě trochu vrátím. Je totiž zajímavé, že autor, předpokládám, hlavního nápadu, Martin Kafka, není vzděláním ani bohemista, ani lexikograf, ale je to amatér a diletant v tom nejlepším původním slova smyslu, to znamená člověk, který má rád jazyk a slova a který se jimi baví, což je původní obsah těchto dvou termínů. Má vystudovanou obchodní akademii, jestli se nemýlím, a až později se dostal k tomu, že se živí psaním, byť ne knih, ale různých jsem se dočetla, že se živíš jako copywriter a takovéhle podobné věci. Oproti tomu Michal Škrabal má patřičné vzdělání, vystudoval bohemistiku a lotyštinu na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a nyní pracuje jako lexikograf v Ústavu Českého národního korpusu. A já už ho znám z dřívějška jakožto redaktora literárního časopisu Tvar, jestli se nemýlím. To už ale neplatí. To už neplatí, ale tam také byla příležitost jaksi brousit a brousit i ostatním český jazyk. Předpokládám tedy, že původní nápad je Martinův. Ty jsi o tom už mnohokrát mluvil a psal, ale možná by to tady mohlo zaznít, jak jsi vlastně na to přišel, že by si dával dohromady různá nová česká slova. Dobrý den. Asi už jste to zaslechli, možná jak to vzniklo. Vzniklo to v tramvaji, to byla taková tramvajovka klasická. A tam já jsem slyšel hovor jako dvou dívek, kteří se bavili o příteli jedné z nich. A to mluvili o něm jako o sračkogánu. Tak to bylo první slovo, které vzniklo vlastně do sračkogán. Sračkogán. A ještě jednou sračkogán.
tak jsem se nadchl pro něj a to slovo vlastně znamenalo, podle toho hovoru těch dvou z toho vyplynulo, že to je vlastně člověk, který má plnou hubu vulgarismu, že v jednom kuse mluví sprostě, takže to byl sračku dělat. A od té doby, vlastně to bylo první slovo, které jsem zapsal, a od té doby to slovo má další dva významy. Ten druhý je kanalizace, klasická, a ten třetí význam je velké množství průšvihů v poměrně krátkém časovém rozmezí, to je sračkou dán. Takže to slovo jako se neustále rozvíjí, ale to první bylo ten vulgární chlapec teda. Tak ten se zapsal do mýho notýsku a potom, když jsem tam měl těch slov víc, tak jsem to měl jenom u sebe a nevěděl jsem, co s tím úplně jako přesně dělat. A to zase byla taková hospodovka, v jedné hospodě jsem se pobavil s kamarádama a tím řekli, že by bylo dobrý dát to na web. A protože na webu tehdy bylo téměř jako pusto prázdno, tak by byl dobrý nápad to tam dát a sbírat ta slova tam. Tak jsem to tam dal a slova jsem začal sbírat vlastně v rámci toho webu a čeština 2.0 vznikla. Vlastně spousta lidí se ptá, proč čeština 2.0 zrovna. A já to dneska vyprávím už tak, že je to druhá vývojová verze češtiny, ale úplně prapůvodní nápad byl v tom, že tehdy bylo všechno 2.0. Mluvilo se o webu 2.0, společnosti 2.0, už já nevím, jestli to pamatujete, ale všechno bylo tehdy 2.0, všechno mělo mít druhou vývojovou verzi, globalizace 2.0 byla tuším tehdy taky. A tak se to omílalo všude možně v médiích, že mě dávalo jako, že to je strašně dobrý fór, jako to pojmenovat čeština 2.0. No a dneska už jsem to musel vymyslet jinou historku, protože jako už si nikdo nepamatuje, že 2.0 je průmysl 4.0 a Bůh ví, co bude dál, takže tak. Tak to je takový úvod, jak vznikl ten web. Na tom webu postupně začala přibývat další a další slova. Zprvu rodina a přátelé Martina Kafky, ale posléze se to rozšířilo. Teďka v poslední době, ale řečeno v době předtím, než ten slovník vyšel papírově, což už, jak tady zaznělo, bylo před rokem. Údajně ta slova přibývala rychlostí 3000 slov za rok, plus minus. Předpokládám, že po velikém úspěchu té papírové verze za ten rok mezi listopadem 2018 a listopadem 2019 těch slov jistě přibylo mnohem víc než 3000, je to tak? No, přibylo jich mnohem víc, ale vypublikováno bylo jenom o fous víc. protože všechny ta slova jdou přeze mě a já mám nějakou omezenou kapacitu, takže zatímco na čekačce je nějakých 5-6 tisíc slov dneska, co čeká na vypublikování, tak vypublikováno za ten rok bylo, jestli to dobře počítám, něco přes 4000 slov, 4000, asi 200 slov. Ale vlastně přibylo jich okolo 7,5 tisíce celkem. A teď jsem se chtěla zeptat, ve které chvíli do toho projektu přistoupil Michal Škrabal. Jestli si ho znal předtím a oslovil si ho na základě přátelství, jestli to byla takzvaná hospodovka, anebo kdo ti na něho dal kontakt a proč teda Michal do toho projektu vstoupil a co tam dělal on, kromě toho, že tomu dal tu správnou slovníkovou vizáž, připojil odkazy a podobně, jak to má být ve slovníku, tak jestli třeba ses také podílel na výběru slov pro ten papírový slovník. Ale mě by zajímalo Martinova verze. Tak si vyslechněte na obě verze. Ne, já jenom ještě, jestli můžu na začátek, tady to už zaznělo minimálně z dvojích úst. Já se trošku právě tomu označení, že jsme autoři, nebo spoluautoři toho slovníku. Já se teda cítím spíš jako spolueditor, nebo editor, spíš preferuju tohleto označení, protože autory toho slovníku jsou vlastně ty uživatelé, bez nich by nebylo ani slovník. Tak to jenom tak jako na upřesnění ta role, kterou jsme tam sehráli, spíš teda editorská. A to je v podstatě odpověď na tu otázku. Vlastně šlo to takhle, ten výběr to byla Martinová vlastně iniciativa, respektive printa hrál on.
což je logický, protože on ten svůj Matroš zná nejlépe, všechno ta slova mu prošla rukama. A já jsem tam nějaké jenom vyhodil nebo přidal. Na začátku jsme si řekli, tam bylo jasně daný nějaký strop, tam řekli jsme, že to bude cca 3000 hesel. A takže jsme věděli, no, tak jsme prostě byli limitovaní samozřejmě tím omezeným prostorem. Ale já jsem do toho, v tom výběr, pokud je ten výběr hesláře, tak jsem do toho moc nezasahoval. Tohle tam jsem říkám, něco vyhodil nebo přidal nějakou srdcovku svoji, ale jinak to bylo spíš na Martinovi. Tam jsem cítil jeho vlastně výběr, předvýběr tak. Tím se mi nahrál na další otázku. Jak probíhal výběr těch slov pro tu papírovou verzi? Tady je totiž zajímavé, že slovník tohoto typu, což samozřejmě není klasický slovník, výkladový slovník češtiny nebo jakýkoliv výkladový slovník, jehož úkolem je regulovat, normalizovat, určovat, stanovovat, v podstatě nutit uživatele, jak češtinu nebo jiný jazyk používat. Tady spíš, myslím, je účelem pobavit a ukázat velké bohatství, co v té češtině je. Ale zatímco ten web je hrozně praktický v tom, že může velmi pružně reagovat na veškeré změny, tak to, co je na papíře, je předurčeno k tomu, že bude zastarávat. Tak při tom výběru jste nějak k tomuhle přihlédli? My jsme řešili dlouho i s nakladatelem, jakým způsobem k tomu slovníku vlastně přistoupit. Pak jsme se rozhodli, že to uděláme jako takovou trochu jako kroniku doby, vlastně, že by mělo, ta slova by měla určitým způsobem nebo nejvíc mapovat vlastně těch 10 let toho slovníku, kde vlastně ta slova vznikala. Ale do toho se nám tam i přimíchaly různý výrazy, které se znovu objevily třeba ve slovníku mladých, protože oni jsou docela jako kreativní a hledají starší výrazy, které znovu oživují, takže se tam objevovala i tahle ta slova. Ale naším primárním zájmem bylo mít z toho takový fejetonky doby. Ony vlastně i ty definice jsou často napsané s nějakým jako citovým zabarvením nebo s nějakým nábojem emocionálním, takže v tom je i obsažený názor toho, nebo postoj toho mluvčího, nebo toho, kdo to vkládá do toho slovníku, tak jsme se snažili ctít i to, že vlastně ta kombinace toho slova, té definice a toho příkladu, která je tam vlastně uvedena u těch slov, takže tvoří nějaký celek a něco vypovídá o tom slovu nebo o tom, co komentuje a tak, takže to nám přišlo fajn. Tak to byl vlastně původní záměr, pak jsme měli ještě takový nápad, který potom jako zapad, že tam budeme mít takový zoufalce z jejich 15 minutami slávy, jako tak ty dáme jako podčárníky, že jako vlastně z nich uděláme jako nímandy v tom slovníku. A nakonec to nedopadlo. Nakonec jsme pod čáru nedávali nic, protože ta sazba toho slovníku byla složitá sama o sobě. A on byl složitý i tím, že my jsme vlastně vybrali 15 definic a nechali jsme je udělat ilustrátorovi, aby tam byl i nějaká kreslená komika přítomná, takže on si vybral spolu s náma 15 definic a nakreslil je, takže tam to jsou takové jako kreslené fórky v podstatě. Ale ambice byla určitě hlavně pobavit, nebyla ambice zmapovat jako veškerou novotvarovou slovní zásobu a zmapovat tu dobu. A teď jsem slyšel docela potěšující jako informace od historiků. Historici tvrdí, že se k tomu materiálu budou vracet, až budou za 50 až 100 let popisovat jako náš čas, naši dobu, tak tam najdou jistě jako dost jako matroše, který můžou využít, si myslím. To mě právě taky zajímalo, no, to jsem se chtěla zeptat, jestli máte nějakou zpětnou vazbu od uživatelů, ale teďka myslím spíš profesionálních uživatelů, to znamená spisovatelů českých, případně překladatelů, kteří zpravidla slovníky používají ve své práci k tomu, aby se ověřili, jak se nějaký výraz
používá, zjistili, jestli ho mohou v tom nebo v onom kontextu sami tam dát. Jestli mají tato slova, co tady jsou obsažená, šanci stát se součástí ne už téhle vtipné heknuté češtiny, ale vůbec součástí češtiny, která se bude používat i za 50 let. Já mám totiž pocit, mě se ta knížka strašně líbí, velmi jsem se tím pobavila, ale že to je přesně tak, je to spíš kronika doby než čeština. A myslím si, že řada těch slov už za, možná už dnes je spousta těch slov spojených s politikou v loňském, předloňském roce, nesrozumitelných, protože ty politici strašně rychle zapadnou na smetiště dějin. Jestliže tunelování zůstalo tak, že se krndovalo po Praze, to už za 2 roky nebude vůbec nikdo vědět. Tak jestli jsou slova, která třeba naopak se na to výsluní dostala a mají šanci tam zůstat. Máte nějaké ohlasy? No, to měly by právě ty podčárníci, to byly ty rozlerové a tyhle ty s tím vykrušováním, zadrušováním. Nakonec jsme to teda dali normálně do toho, do hesláře, ale zdálo se nám, že jako vlastně pod čáru je to takový, to je případnější prostor pro ně. Pokud jde o ty reakce, já nevím, co od překladatelů a nebo no, tak to vlastně to říct nemůžu, a to můžeš vlastně říct ty za sebe, co je překladatelka, ale já vím, že já mám od kolegů lingvistů, mám nějaké reakce potěšující vesměs, kdy mi minimálně dva lidi říkali, že kteří učí na vysoké škole, tak říkali, že to využijí ten slovník při někde semináři lexikologie, že to je vítaný zdroj. No. A myslím, že i na středních školách se to nějak používá, prostě nějaké zpestření výuky, tak to nakolik vím. Já asi Martin bude mít víc reakcí, hlavně o těch laických. No. Já jsem zaznamenal teda jenom pozitivní, což je samozřejmě potěšující, ale my jsme žádosti by nějaké kritiky. Jo, já mám slušný ohlasy jednak od učitelů ze základek, ze střední škol, oni to opravdu používají při výuce češtiny, což mně přijde jako kouzelný, že se učí heknutou češtinu, tak je mimo jiné. A učí vlastně na tom děti, jak se tvoří nová slova, jakým způsobem vznikají, a vlastně ukazují jim ten mechanismus toho, jak vznikají ta slova, a ukazují si to i zpětně, že jako rozkládají ta slova, zjišťují jako jak jsou poskládaná, nebo jak vznikala, takže tenhle ten ohlas jsem měl. Co se týká toho té slovní zásoby, jestli to jako lidi používají ta slova, tak samozřejmě nemůžu zobecňovat, ale spousta lidí píše, že si z toho vyzobává jako určitá slova. Ne, že používají celý ten slovník, nebo že používali snad stovky nebo desítky slov, ale že si z toho prostě vyzobnou prostě pár slov, který obohatili jako svoji slovní zásobu, a ty používají. Tak to mě baví. A mě vždycky jako strašně jako potěší, když někde ho slyším a není to od někoho mýho známého to slovo, tak když ho zaslechnu, jak tak letí okolo mě, tak to mám radost. No. Ale tak ta slova vznikají různě a to je jak s vejcem, s vejcem a se stopicí, jako člověk neví, kde bylo dřív. Spousta lidí mi píše, že to slovo vymysleli oni. takže spolu vedeme takovou debatu, jako kdo má jako copyright na slovo. Tak to mám častý takovýhle maily. No. Jsem vedl už asi jako desítky debat o tom, kdo vymyslel daný slovo. To se stalo ostatně i mně, že jsem tady našel jedno slovo, o kterém jsem byla přesvědčena, že jsme ho vymysleli u nás v rodině, a říkáme ho jenom u nás v rodině, a strašně mě to překvapilo. Ale chtěla jsem se vrátit k těm negativním ohlasům. Já když jsem se tady připravovala na tuhle besedu, tak jsem si hledala recenze, co vyšly. A našla jsem recenzi na iDnesu, která byla spíše tedy negativní než pozitivní. Nebyla negativní v tom smyslu, že by vaši práci kritizovala, ale spíše kritizovala stav češtiny. A recenzent nebo recenzentka, já si nepamatuju, kdo to napsal, si vybral právě
výrazy spojené s politiky a se sprostými slovy, případně se sexem. Což je pravda, že je velmi vděčné téma ve všech slovnících nespisovné češtiny a ostatně v hovoru je to nejběžnější, nejobraznější součást. A tam v závěru bylo, že jestliže po letech bude obraz současné češtiny na základě tohoto slovníku takový, že se počítá na milosekundy místo na sekundy a že snem všech dívek je mít čvančary, takže to je vlastně velmi smutný obraz současného světa. Já si myslím, že to je špatné vnímání právě toho slovníku, že ten slovník není k tomu, aby, jak už jsem říkal na začátku, normalizoval a institucionalizoval to, co se používá, ale spíše popisuje a samozřejmě jste si vybrali ty nejzábavnější věci. Vy jste měli určitě, co se týče české lexikografie, tak jste měli před očima, předpokládám, vzor Ouředníkova Šmírbuchu. No, nejen, já se vždycky rád hlásím k Karel Jarový, už Obrátilová a Kryptadia, to je pro mě prostě úžasný materiál, vůbec ta postava Obrátilová, člověk, který vlastně tomu zasvětil celý život a sbíral vlastně ta slova nemidá, nečesaná, což zvláště průběrní ještě v rakousko-uherské době, nebo za první republiky, která byla taky té dnešní jako hodně průběrní, tak vlastně se kvůli tomu dostával do konfliktu, že on zároveň byl tuším středoškolský učitel, takže on měl potíže kvůli tady tomu svému koníčku nebo vášni. Tak tady já pro mě osobně, ale samozřejmě ten Šmírbuch taky a vůbec vlastně tyhle ty slovníky nestandardní češtiny, jo, ale včetně takového lehce, lehce morousovitého slovníku Foskulí od Vladimíra Justa, tak všechny tyhle ty vlastně k těm slovníkům se hrdě hlásíme a pokorně se teda stavíme do řady vedle ně. Tak. No, my jsme vlastně všechny ty díla vlastně uvedli v doporučené četbě v tom závěru vyknuté češtiny. Vlastně najdou všichni čtenáři, co dál by mohli prostudovat, pokud to už neudělali, tak i proto hlásíme se k ním a myslím si, že jsme jim dostali neudělali úplně ostudu. A vy, myslím, jsem někde zaslechal, že připravujete další papírové vydání, je to pravda? Tak já kdybych řekl doma, že budu jako chystat dvojku hekutý češtiny, jak se asi rozvedu, tak zatím asi ne úplně. Ale uvidíme, co řekne nakladatel a jestli bude nějaká další příležitost. No, vzhledem k tomu, kolik těch slov nově přibývá a jak se změnil způsob zadávání vlastně nových slov. Protože úplně prapůvodně, když jsem ten slovník zakládal, tak je potřeba říct, že to nebyl jenom slovník novotvaru, ale já jsem tam chtěl mít i slang, nejrůznější profesní zájmový, chtěl jsem tam mít i regionalismy, výrazy navázané třeba čistě jenom na Jižní Moravu, Jižní Čechy a tak. A měl jsem za to, že, protože to byla moje zkušenost, já jsem Ostravák, když jsem přišel do Prahy, tak jsem si s polovinou Prahy nerozuměl. A říkal jsem si, že by bylo fajn, že kdyby jako lidi v různých koutech republiky znali slova z jiných koutů republiky, takže by to mohlo fungovat ten slovník čeština 2.0 jako takový megafon. Že zařveme to teda jako z jižních Čech, ať to uslyší na severní Moravě a ať si jako všichni porozumíme. Takže vzniklo to s touhle myšlenkou, že tam budou i tahle ta slova, ale za ten rok, co ta kniha vyšla a co se o tom mluví jako o slovníku novotvaru, tak 95% nových slov, který přibývá v češtině 2.0, jsou novotvary čistě. Takže taková ta ambice sbírat tam i slang. Teďko
trošku jako pohasla, nicméně já bych to chtěl příští rok oživit a chystám takovou jako věc, která by měla pomoct nastartovat i sběr slingu profesního, zájmového a tak, tak aby jsme věděli, jak třeba mluví v unipráci a šotouši a tak. Šotouši víte všichni, kdo jsou šotouši. Šotouši jsou ti železniční fanoušci, jako, co fotí vláčky a tak. Myslím, že musí mít účastný sling. No, samozřejmě. To určitě. Když se to slovo vzniklo? Šotouš. Já to teda netuším. Nedělají šoty? Prostě fotí nožinky, no? To je to už tam starší. Je tady nějaký šotouš, prosím. Že bych se ho rovnou odchyl. Ale oni se říkají vlakofilové třeba, jako, což je takový jako, jako něžnější, ale šotouš je opravdu jako obestřený záhadou, evidentně, takže zeptám se prvního šotouše, jak to vzniklo, a pak dám vědět. Šotouš, pokud není zároveň lingvista, tak to nebude vědět, jak to vzniklo, se obávám. A chtěl jsem se ještě zeptat k té skladbě lidí, co posílají nová slova, anebo i těm, co jste vybrali do toho slovníku, víte třeba zhruba, jak jsou staří nebo z jaké pocházejí sociální vrstvy, o těch regionalismech už jsme mluvili, ale jestli ten slovník měl i ambici tedy pokrýt, řekněme, všechny věkové vrstvy obyvatel? Nevíme o nich nic, protože většina z nich používá pseudonymy, používají přezdívky, kryjou se, za přezdívky, jenom málo kdo se přispívá do toho slovníku svým jménem, ale na křtu té knihy před rokem se objevil jeden nebo dva přispěvatelé, tuším. A od té doby jsem potkal ještě pár dalších jako přispěvatelů, kteří se k tomu přihlásili teda. A to bylo průřezově, to jsou, jako to jsou mladí, starší muži, ženy. Já můžu vycházet akorát z toho, na tom webu jsou statistiky, Google Analytics, tak já můžu vycházet z toho, kdo to čte, ale těžko rozklíčuju, kdo tam přispívá, ale došli jsme k závěru, že tam vlastně průřezově přispívají všichni. Přispívají tam mladější, starší, vzdělanější, méně vzdělanější jako a většinou jsou to lidi, kteří jako mají nějaký vztah k češtině a baví je to a jsou různý přístupy těch lidí. Některý vyloženě vyzobávají slova třeba z novin nebo z překladové literatury často a posílají vyloženě, tam je vidět jako možná i dějová linka, která se tam vyvíjí, takže ten člověk posílá jedno slovo za druhým, když čte nějakou knihu a já pak jako, když mám mail na ty lidi, si ptám, jako co zrovna četli, protože mě to zaujalo, že jo, a pak jsou tam lidi, kteří opravdu vymýšlejí ta slova. A ty jsou, někteří jsou úspěšnější, někteří jsou méně úspěšnější, každopádně spousta z nich je urputných, takže vymýšlej furt. A někde je to taková nosočistoplená, že jo, klasická, jako, a někde je to fakt jako hezký slovo. No. Teď z poslední doby bych mohl zmínit třeba okolo Karla Gotta. Přibyla gotika s dvěma T. Gotika je období, kde zpíval Karel Gott. Což vlastně pokrývá skoro jedno celý století. Že? A pologotka s dvěma T. Pologotka je vlastně umírněná panenka Karla Gotta. Je taková ta, která jako si doma popláče, ale nejde zapálit svíčku na Bertrandu. To je pologotka. A z toho jsem vyvodil, že existuje určitě i plnogotka, ale ta tam ještě teda není. A pak byla zajímavá věc, se objevovalo všude F, když zemřel Karel Gott, tak se všude objevovalo F, což jako nikdo teda dlouho netušil, co to znamená, protože pokud nepařil zrovna Call of Duty, což je jako počítačová hra, tak vůbec netušil. A to je novodobé vlastně vyjádření jako respektu k zesnulému, je F, a je to z té počítačové hry, když zemřel voják, tak tam vyskočila taková hláška, že jako zmáčkněte F, abyste vyjádřili jako respekt zesnulému, jo. Takže když se všude objevovalo F místo ryb, jo, což byly rypaři, tak rypaři zmizeli a přišli F-kaři. Jo,
to jsem se taky dočetla, to F, to jsem neznala, to mě velmi zaujalo. Já jsem tady k tomu, co říkal Martin, tak mě napadly dvě ještě další otázky. Nejdřív řeknu takovou tu jasnější a překladatelskou si nechám na potom. Tak nejprve, jak jsi říkal, že někteří urputní uživatelé neustále posílají nové a nové novotvary. Jak vy, jestli to děláte oba, nebo jestli to dělá Martin, a pro tu papírovou verzi s tím pomáhá i Michal, ověřujete třeba frekvenci, nebo vůbec, jestli se to slovo opravdu vyskytuje, nebo ho jenom někdo vymyslí a chce vám ho vnutit, aby měl těch svých 5 minut slávy? No. My ta slova, nebo já, když to slovo dávám do, na web, na češtinu, tak vlastně nehodnotím to, jestli to slovo je povedené, nepovedené, jestli má šanci nebo nemá šanci, já to nechám na těch uživatelích. Proto je tam takový mechanismus jako palce nahoru, palce dolů. Je to klasický like, dislike, teda na tom webu. A ono to funguje docela dobře, takže když se tam objeví právě ta nosočistoplena, nějaká podobná, tak ty lidi dávají palce dolů. A myslím si, že to dostatečně potrestá toho ješitného jako uživatele, který to tam vložil. A když se jim to slovo líbí a je otvořený hezky, tak dávají palce nahoru. A já mám takový oblíbený příklad, slovo zčápit. To vzniklo po kauze Čápí hnízdo, tak vzniklo slovo zčápit. A to je jako použít vlastně veřejné dotace na soukromý projekt, to je zčápit. Takže, a je tam uvedený krásný příklad, už jim Franta zčápil pár hektáků na golfové hřiště. Ten přijde jako dokonalý, takže... A to slovo je jako krásně utvořený, že? Zčápit, jako v podstatě jako dostat pod křídla, taky svým způsobem. Takže je tam jako spousta v tom podpříběhu, který mě jako na tom baví, a ty lidi to hnedka ocenili, opravdu jako bylo hodně lajků. Takže zčápit bylo dobrý. No a Michal, jak už to profesionální lexikograf, jak teda k tomu přistupoval? S tou frekvencí, já jsem korpusový lingvista, pro nás frekvence je klíčová v korpusech, to je v podstatě. A pro slovníkáře obzvlášť, prostě to, co do toho slovníku, nebo do tradičního slovníku se dostávají věci, samozřejmě frekventované, typické pro ten jazyk, nikoliv, pokud to není autorský slovník nebo nějaký specializovaný slovník, tak nikoliv nějaké okrajové marginální jevy. Ale tady je problém s tou frekvencí, protože jak jsou to všechno novotvary, tak my prostě marná sláva nemáme ty korpusy. Prostě teď je celý nejnovější korpus, je asi 2015, který vlastně psaný jazyk, který třeba tu publicistiku nebo ta tabletry je tam, řekněme, od 90. let, ale ta publicistika je tam pokrytá v letech za roky 2011 až 2014. A to samozřejmě zčápit ještě nikdo netušil, že přijde taková ostuda. A třeba se začíná ukazovat, zrovna dneska jsme měli takový workshop pro veřejnost, a tam máme takový hezký nový nástroj, slovo v kostce se to jmenuje, a tam, když se podíváte na slovo hnízdo, tak tam je takový vývojový graf, a prostě který je víceméně nějaká nízká frekvence, nebo taková prostě střední, ale víceméně se to drží takovou jako lineu, a pak v roce 2014 to takhle jako vylítne, a je to všechno kvůli vlastně Čapímu hnízdu, protože to tam vlastně byly toho plné noviny, a vůbec jako veřejný prostor, takže takováhle velká věc se tam vlastně má šanci projevit. Ale ty okrajové jevy, jako třeba ty kolem Karla Gotta, to prostě to ne, to dřív, než se to tam dostane, tak je tam zapadne. A pokud se to tam dostane nakrásně, tak je to tam opravdu jako v řádech jednotek. Jo. A těžko vlastně pro korpus lingvistů jeden výskyt není žádný výskyt. To je prostě na tom těžko něco zobecňovat. To bychom museli mít aspoň pár desítek nějakých výrazů, takže nebo výskytů. Ale takže já jsem to musel dělat, nebo to slovníkové zpracování prostě bylo takové jako nekorpusové. To dneska se říká, že bez lexiky
diskografie jako jiná než korpusová být nemůže, ale tohle je případ toho, kdy se to opravdu všechno psalo ve Wordu a dokonce bez nějakých jako makér, podpory makér, takže no, tady to zkrátka nešlo umělat. Je to prostě mnoho ohledech jinačný slovní, který prostě, no, ty standardní metody lexikografického postupy úplně nejsou na něj aplikovatelné. Děkuji. Ještě bych chtěl doplnit k tomu to, že naše metoda byla, Michalova metoda byla taky zkontrolovat to slovo ve všech existujících slovnících. A to, které tam bylo zaznamenáno už, tak to jsme vyřadili. Tak, tak. Slovo, nebo, vlastně my jsme měli ambici mít slova, která ještě nikde nebyla. Na papíře. Na papíře. Zase na výjimky, no. To, jak se postupně mění ty významy a ztrácí a tak dále, tak to jsem docela vidět i na poměrně populární anketě, kterou mívají noviny Slovo roku, což je okopírované, myslím, že Němci nebo kdo s tím přišel první a u nás se to teďka dělá dost často taky. Většina těch slov do dalšího roku úplně zapadne, ale některá potom se stanou součástí, jako myslím, že zrovna tunelování, to je už tak zaběhnuté, že tomu dneska všichni rozumí, i když už nevědí, jak to původně vzniklo. Ale to zase souvisí s tím, jak Martin říkal, že mu někdo posílá slova, která si vypisuje z překladu. To mě tedy ohromně zaujalo, protože předpokládám, že tady zde přítomní překladatelé v sále se k tomu budou moci taky vyjádřit. My překladatelé jsme na tom strašně špatně oproti původním autorům. My si nemůžeme moc dovolit vymýšlet novotvary a používat slova neobvyklá, protože dost často se pak stane, že můžeme být napadeni, že jsme tam měli dát přece něco, co se říká, a ne vymýšlet nějaké úplné novinky. Takže mně se tohle stává hrozně často. Já mám takový oblíbený příklad, který jsem tam použila i v tom rozhovoru, že latinsko-americká španělština používá hrozně barvité metaforické vyjadřování, které se mi hrozně líbí a mám tendenci ho v té češtině tak nechat, ale nejde to, protože je to potřeba nahradit něčím jiným. Takže můj oblíbený příklad takový je, že když Mexičan někomu řekne vyndej pár rozinek z toho svého koláče, tak to znamená nepřeháněj. A mně to připadá hrozně vtipný a kdybych byla spisovatel, tak to použiju a budu doufat, že se to za 10 let zavede a budou to všichni v česky říkat. Ale jakož to překladatel to nahradím něčím, nehoň si triko nebo něco, co se už používá běžně a je mi to líto. Takže mě teda zaujalo, jestli opravdu vám přichází hodně výpisků z překladů, kde se nachází tahle nová neotřelá slova. Já myslím, že by to mohlo fungovat i tak, že si ten překladatel to slovo vymyslí, zadá ho do češtiny 2.0. A pak bude u nakladatele argumentovat, že už to slovo přece existuje. Já si myslím, že by to mohlo fungovat. Ono totiž, já jsem četl poměrně zajímavý článek o urbandictionary.com, což je americká verze, vlastně taková jako angličtina 2.0. A oni tam už používají vlastně ten slovník třeba u soudních slyšení, když potřebuje rozklíčovat, co ti drogoví díleři vlastně třeba jako dílujou, nebo jako co to znamená v tom kódovém jazyce, tak všechno už je na urbandictionary.com, tak ten soudce tam potom předčítá jako té porodě, co to znamená, o čem se vlastně ti dva bavili. Takže to vlastně může fungovat taky tak. Urban Dictionary. Je to tam taky uvedeno v předmluvě. Je to taky uvedeno jako nějaký zdroj nebo respektive jako inspirace. Ještě bych se vrátila k tomu, jak jste říkali oba, že v tom slovníku i na tom webu převažují na novotvary nad staršími slovy, která ale třeba se používají v novém významu. Mně připadá, že tohle je možná na té češtině jedna z nejzajímavějších věcí. Tvořit novotvary je vlastně snadné. A nabízí se to, když člověk zná zákonitosti, jak vytvořit sloveso a tak dále, tak to není nic těžkého. Ale že spíš je hrozně zajímavý, jaký vývoj prodělává ta čeština, že stará slova se buď obnovují, anebo se úplně mění jejich význam. Já jsem možná už taky ti to někdy posílala, tohle slovo, které mě zaujalo u mého syna, že on říkal, že hraje fotbal a že na tom zápase někdo to měl polepený.
A já to slovo, že má někdo něco polepený, si pamatuju ve významu, že je na tom někdo někde špatně. Já to mám u svého učitele polepený, pro mě znamenalo. Ten učitel mě nemá rád, já jsem udělal nějaký průšvih, mám to polepený. Současně dneska to používají ve smyslu polepený, že to tam mají zařízený. Jako, že si to tam, jako kdyby to měli podplacený, něco v tom smyslu. Jo, a to mě hrozně zaujalo, tenhle vývoj. A je teda zase otázka, jestli je to podchytitelné, jestli se to ujme, nebo jestli to zase zanikne. Tak plánujete víc takových podobných slov do budoucnosti, nebo jste závislí na tom, co vám vyloženě lidi pošlou? Jsme závislí na tom, co lidi pošlou, i na tom, jakou kapacitu mám třeba já jako vyzobávat ta slova, protože vlastně funguje trošku podobně jako excerpce Ústavu pro jazyk český, že když narazím na nějaké slovo, tak to tam vložím. A s tím posouváním významu, to jsou i národní buditelé. Je posunutý význam národní buditel, je vlastně hlučný opilec, který ruší ráno, že jo. Všechny spíce jsou národní buditelé, takže pořád je máme. A co se týká těch starých slov, tak vlastně jedno z nejhledanějších slov v češtině 2.0 je Kunerol. A Kunerol je značka, prvorepubliková značka margarínu. Už dávno teda zanikla a asi to bylo něco jako extrémně hnusného, nebo já nevím. A nezažil jsem první dobu. Ale do dneška se to někde objevuje v nějakých receptech nebo ve fórech a podobně, takže jako lidi to permanentně hledají, co to vlastně znamená. A nacházejí to teda na češtině 2.0, takže byť to není novotvar, tak v tom slovníku to je. A je to tam s významem teda něco neobyčejně hnusného? Je tam neobyčejně hnusný jako margarín nebo máslo, nebo něco. Ale zrovna na Korpusu jsem se potkal s jednou dámou z Brna a ta mi tvrdila, že Kunerol znamená normální máslo nebo normální margarín, jako jakýkoliv. Ne, asi. Z toho boří za vše. Já se teda nechci jako nikoho dotknout. Z Brna je náš nakladatel, takže já vlastně o Brně mám zakázáno hovořit. Já jsem to podepsal NDAčko, nemůžu. Ale těžko říct, taky tam mají másla, ale je potřeba tam vyrazit. Což je taky zajímavé, jak jste říkal, nakladatel je z Brna, Martin je původně Ostravák, Michal je původně Pražák. Já jsem z Kroměříže, ale od 2 let rezident pražský, takže já jsem pražské cajsl. Tak jestli ty regionalismy tam taky se nějak projevují, jako se stává překladatelům, co překládají pro Host brněnský anebo pro pražská nakladatelství, tak každý ten nakladatel jinak přistupuje zejména k dialogům a k hovorovým koncovkám a podobně. Tak jestli se zase v ohlasech na třeba i tu papírovou verzi projevilo, odkud různí kritici, případně vychvalovatelé jsou, a jestli vám někdo řekl přesně tohle, kde pak tohle u nás neznamená, je umělomotný fujták byl, ale normální je to výraz pro margarin. No, projevilo se to, my jsme s nakladatelem vedli poměrně dlouhou debatu o krndě, třeba zrovna, jestli jako krndovat, protože krndovat za hranicema Prahy vlastně nikoho nezajímá, že se v Praze krnduje, oni jsou rádi, že si krmí, ale na druhou stranu oni, a krndovat znamená popojíždět v zácpách, to byl fenomén loňského léta, kdy jsme krndovali, pak je ještě krndalábr, to je taková ta zátaras na staroměstském náměstí, protože teroristický útok, že každou vteřinu jako hostné nebezpečí. A pak bylo ještě krndovatka, což byla jako věčně uspaná křižovatka. A krndačka, což je zase lítačka, že jako open karta a tak. Takže jako krnda se zapsala výrazně do slovníku čeština norma. Na druhou stranu zase v Brně nakladatelé ocenili jako svůj vynikající exportní artikl, což je šalina. A šalina, my máme v Praze šalinosexuála.
Šalinosexuál je vlastně jako, jako ještě jako uhlejší šotouš v podstatě, jo? To je, jak jezdí tam mazací tramvaj po Praze, tak šalinosexuál je týpek, který si s ní fotí selfiečko a pak to dává jako na sociální sítě, to je šalinosexuál. A já jsem se ptal svého nakladatele v Brně, jestli mají šalinosexuály. A oni se na mě teda dívali jako dost podivně, že kdo by to dělal s tím mojí žádné. A zjistili jsme, že teda šalinosexuál je čistě pražská záležitost, že my máme šalinosexuál jenom. A teda transexuál, taky to je transexuál. To je to samé. Aby to měla povedala mě metrosexuál, aby mala mít skôr metrosexuál. Metrosexuál máme obecně. Přejímka, to je něco jiného. Tak, ale Praha má metro a nemá šalinu. To je pravda, ale s metrem se zatím ještě nikdo nefotí, nebo to nepřežil. Cizinci se fotí s oblibou v pražském metru, to jako by řekla, jenom jsem chtěla dodat k té open card, že ta byla vůbec vděčná. Já jsem teda byla zvyklá, že se o ní mluví jako o open card. Nevím, jestli to stejně, stejně jako jiné slovo, místo pendolino zase, kamarád zásadně říká pindulino, což nevím, jestli tím teda naznačuje taky, že není tak rychlý, jak by teda měl být původně ten vlak. Ale možná tady je spousta lidí, co ještě by chtělo něco taky dodat, zeptat se, tak dáme prostor taky dotazům z publika. Jinak ještě předtím připomenu, že ke všem těm úspěchům, které jsme tady vyjmenovali, jsme jeden zapomněli uvést v nové anketě Kniha roku, kterou vypisuje Euromedia. Se Heknutá čeština dostala už do finále, a to ve velmi vtipné kategorii hobby a životní styl. Takže doufejme, že z toho finále se stane i vítězem. A tam tedy prosím dotaz. Já bych měla, já bych měla dvě věci. První, dovedla jsem toho šlotouše mezi tím, takže skutečně to od slova šlo záběr, že číhne na nás riskou život, aby získali nejlepší. A pak bych měla dotaz na vás, jak jste zmiňovali otázku toho autorství u slov, kdy někdo věří, že to vymyslel, jestli se nevybaví takový konkrétní případ. No, těch slov je hodně, co si lidi jako přivlastňujou. A je to, jak řekla Aneška taky, jako, že spousta lidí si myslí, že se to používá jenom v jejich rodině, nějaké slovo. A je to slovo jako používané v mnoha jiných rodinách a to jsou jako to jsou drobnosti, to může být teď se úplně jako přesně nevybavím, je to konkrétní. Ale třeba u nás se říkalo slečna. Slečna. Slečna to je jednak slečna, která se ráda sléká, a jednak je to jako slečna, kterou by ten mluvčí rád slékl. To má dva významy. A já jsem jako to slovo jako zvesela používal a pak mi vlastně kamarád říká, jako, že to slovo přece vymysleli oni. A měl jsem. A to je ono, že to jsou slova, které jako různě probublávají a jako někdo má pocit, jako, že jako to slovo se nikde jinde mimo tu rodinu nebo mimo ten kruh, tu sociální bublinu nepoužívá a ono se používá už dávno. A na spoustě různých, takže tuhle debatu je opravdu často, no, jako kdo by myslel, jaký slovo. Pane, jestli můžu, dokonce si představte, že se takovéhle slovo překládalo do němčiny. Slečna. Pásnička, slečno byste slečna a tak dále. Bylo to geniálně přeloženo. Ledig sein heißt ledig sein, Fräulein, auch des Kleides. Němčináři to ocení. Já jsem ještě chtěla vyzvat tady zde přítomné překladatele, jestli třeba tady někdo je, kdo tenhle slovník používá k tomu, aby si v tom opravdu hledal. Když potřebuji říct něco obzvlášť vtipného, ale zároveň vulgárního a nenapadá mě to, jestli vezmu ten slovník, nalistuju a inspiruju se. Jsou tam prostě slova, která budou mít krátkou životu.
o horských kolech a o akrobacii na kolech. A já jsem to překládala tím stylem, že jsem si našla příslušné diskuze na internetu z té komunity. Opravdu jsem tam byla třeba přezdívka Kaktus, což je cyklista, který má neoholená lítka. A opravdu je to komunita, která má svůj slang. A já jsem to do té knížky dala, bylo to teda z němčiny. Pak jsem to odevzdala a oni mi potom dali výtisk. A já jsem byla zděšená, protože ta editorka mi tu knížku celou zeslušnila. Opravdu mi zkazili tu práci, tu šťávu, co jsem tam dala. Nedali mi to potom jako na druhou korekturu. A tak jsem říkala, proboha, proč jste to udělali, jo? Tak to znají všichni překladatelé, že jim redaktoři něco takhle opravili vlastně omylem, ale správně to pak dostanete do korektury a tam to ještě, mě taky kdysi opravili hambáč, že tomu nerozumí. A to teda v době, kdy jsem si myslela, že už je to úplně hamburger hambáč, že to je zavedené. Ale to jsem si tam prostě dala zpátky. To celkem jsou obvyklé těžkosti překladatelské. A ještě jsem zase k tomu chtěla říct, že jak už jsme na začátku o tom mluvili, že to není ten slovník, vlastně, že by se to ani nemělo, ono se jmenuje se to slovník, ale neortodoxní, že to je spíš taková zábavná, no Bible taky nechci použít, zábavná knížka, kterou nepoužíváme právě k tomu, abychom se poučili o tom, co znamená. Ale kdy si spíš čteme a sestavujeme si z toho vtipné příběhy. Stejně jako to tam je, že vždycky každá kapitola má svůj vtipný příběh. Tak jako kdyby to nás čtenáře vyzývalo k tomu, abychom si sestavovali vlastní příběhy. Jako dělal hrdina, tady mám své hispanisty, hrdina románu Nebe, peklo, ráj. Oliveira, který si zásadně hraje se slovníkem takzvané hry na hřbitov, protože slovník je pro něho hřbitov. A to se mi hrozně líbí, že tohle je přesně opak hřbitova. Tohle to je živoucí snůžka zajímavých slov, tak ty hry na hřbitov spočívaly v tom, že vytáhl nejneobvyklejší slova ze slovníku a z těch si sestavil zábavný příběh. Tak tady to k tomu přímo vybízí, abychom si ty zábavné příběhy tahle sestavovali. Případně zkoušeli blížně, jestli nám rozumí, když promluvíme slovy tady z téhle heknuté češtiny. Můžete to vaše nejoblíbenější slovíčka, případně nějaká, která používáte doma, zakomparovali jste v domácnosti? No tak já jich mám furu, že jo. Já většinou jako používám ta, která jako zrovna mě projdou rukama, takže používám jako rád. A z poslední doby se mi líbilo třeba chcigáro. Chcigáro je vyžebraná cigareta, to je chcigáro. Pak teda jako takový jako ostřejší z poslední doby je grospičovina. To je vlastně jakýkoliv výrok komunisty o dění v komunistickém režimu. A teď naposledy bylo hezký taky slovo deforande. To je rande, na který má dívka přijít o panenství. Deforande. Takže to se mi líbilo. Ale to už jako já ve svém věku moc nemůžu používat. Tak to se mi jenom líbí platonicky. No. A mezi těmi novými asi teďka převažují novotvary spojené právě s politiky, jako tak Rozpičovina a Miloše Kundy a tak dále jsou hodně teda vztažené k tomu, co se děje v politice. Já bych to vysvětlil, Miloše Kunda je vlastně jednotka vulgarity v projevu veřejného činitele. To je Miloše Kunda a pak je taky pusident, že jo, jako tak. A teďko, co se týká těch politiků, tak jedno z posledních slov byl bullshit. Bullshit je vlastně nesmysl, bullshit vyslovený komunistou. Takže ty jsou teď hodně v kurzu komunisti, ale i Babiš samozřejmě, takže máme třeba Babišovo ticho. Babišovo ticho je vlastně strach ozvat se sebemenší kritikou vůči nadřízenému. Pardon, což je teda odkaz zjevně na Husákovo ticho, jak se říkávalo tunelu. Nevím, jestli to ještě mladí znají, už asi neznají Husákovo ticho. My jsme tomu říkali Husákovo ticho. Pardon.
Pak je třeba Babišovo kivadlo. To je vlastně ten jako schopnost otočit názor o 180 stupňů jako během velmi krátké doby. A pak vznikl ještě jeden nový politologický termín, Babišovská vláda. A to je menšinová vláda bez důvěry. Babišovská vláda, menšinová vláda bez důvěry. To bylo vlastně ještě nebo jednobarevná vláda bez důvěry. Dokonce to bylo to období, kdy marně čekal na koaliční partnery. Takže jako slova politická jsou, ale zase jako nepřevažují. Oni jich jako není moc a jako Češi moje taková definice nebo moje teorie je, že vlastně Češi nepotřebují stávkovat a protestovat a tady nikdy nevznikne hnutí žlutých vest, který maximálně vyjde tak jako pět jako populářů ve vestách ven. Protože jako my vytvoříme slovo, dáme ho do slovníku a tím to pro nás hasne. A pak už to máme vyřešený a jako politickou jako situaci jsme tím jako pořešili. A pak už vznikají slova jako navázaná na něco jiného. Takovou já mám teorii. Takže ta politická slova se převážně týkají našich politiků, ale jsou tam i různé Trumpoviny a tak dále, takže něco se vztahuje i na cizí politiky, ne? To už je úplně minimum. Jo? Nejvíc se to týká Merkelový, Madame Merkel a potom Trumpa, to jo. Ale co se týká jako světového politického dění, tak úplně jako nejlepší slovo z poslední doby je brexitovat. A brexitovat znamená neustále se loučit a přitom neodcházet. A vlastně dá se použít v takovém kontextu, jakože Karel na večírku jako brexitoval do 3 do rána a pak usnul na gauči. Myslím, že Karla museli vynést. Brexit, jako, tu Brexit, já bych řekl, že myslím si, že Angličané ztratili svoji schopnost odejít po anglicku. Myslím, že je to pojíš. A Michale, tvoje oblíbená slova? Já samozřejmě mám rád všechna slova, která jsou nějak vtipně a originálně utvořená, ale já se přiznám, jsem takový trošku prasečka, já mám rád takovou tu, já jsem to říkal už xkrát, ale prostě takovou tu rafinovanou neprvoplánovou takovou jako erotiku, jo? Nebo takovou prostě oděnou do takového hávu nenápadných, takovou skrytou, no, prostě jako umě skrytou, jako třeba to vlastně takové nevinné slovo, které vlastně je nějaký neosemantismus, nějaký ten slovo, které v tom jazyce už je etablované, ale získává nový význam. A třeba takové vždycky jedno z nejoblíbenějších mám jako klekánici, protože to je, já si vždycky teda si nemůžu pomoct, já si prostě představím toho Bolka Polívku, jak tam v tom filmu, že v té adaptaci Brabcově, kdy tam hraje vlastně tu klekánici Polívka. A tak mi to nějak tak, jako mám to tak zafixovaný a teď jsem se vlastně díky češtině 2.0 dozvěděl, že to může být i žena preferující souloze zadu. Tak. Ano, 23.1.2016. No. Tak takovýhle spas slova, no. Tady s těmi politiky mi tady padl zrak hnedka na vedle klekánice na Klausův hmat. Což si všichni jistě ještě pamatují, schopnost nechat zmizet tušku či propisku ze stolu, obzvlášť cizí či půjčenou. Což tedy mimochodem je možná výraz, který zdomácněl i v Chile, protože když se bavím s Chilami, tak jediné, co si o nás pamatují, je, že Klaus ukradl propisku a že jeden turista z Brna podpálil Národní park Torres del Paine. Tak to jsou jako naše... On vlastně tím hmatem svým se proslavil víc, a ještě tam je perokrat. To je vlastně taky on, že? A
Jo, a ještě k tomu posouvání těch významů jsem si vzpomněl na krásné slovo, je dukátová buchtička. A to je dáma, která se nechává vydržovat solventním partnerem, to je dukátová buchtička. Tak ještě nějaké dotazy. Součástí té koalice byla panda v Praze, nevím. Ale koalovat, to je další oblíbený slovo, no. To používají novináři po volbách často. No. Ale Verko, to má ještě druhý význam. Provozovat sex. Slečno, nešlo byste se mnou koalovat? Pak na kontext. Tak ještě dodejme nějaké vtipné historky z natáčení, ještě máme chvilku času. Možná ještě se zeptám na to, že ta kniha obsahuje kromě těch vybraných slov a výrazů také rozhovory s lidmi, kteří se nějakým způsobem češtinou živí nebo se jí věnují. Podle jakého klíče jste tyhle lidi vybírali? To jste se na to podíleli oba, nebo to převážně Michalovi lidi, Martinovi lidi, jak to teda všechno bylo? To vlastně byl nápad nakladatele, abychom vlastně ten slovník nebyl čistě slovník, ale aby tam byly i povídání s lidmi, kteří se věnují češtině nebo češtině na jejich pracovní nástroj v různých profesích, takže tam je kromě Anešky. Je tam i Petr Kukal jako takový jako král Twitteru. Český, protože on dělal v tu dobu Twitterový účet pro ministerstvo kultury a stal se jako hipsterskou hvězdou v komunitě marketérů, protože on ve svých 50 plus jako dokázal nabírat fanoušky a followery, jak se říká, sledě na Twitteru, pro účet ministerstva kultury, což byl úplně majstrštyk, neuvěřitelný, protože kdo by četl účet ministerstva kultury. A on tam schovával takový jako jinotaje a takový dvojsmysly a tak mimo jiné s ním tam je povídání o tom, jak vytvořit dobrý tweet a co tweet je a co tweet není, takže tam je třeba jedno z pravidel desatera je to, co slyšíte v tramvaji, opravdu není tweet. Což by si myslím měli přečíst všichni čeští twitteři. Pak je tam rozhovor třeba se, nebo povídání se sloganistkou Lenkou Babřok, to je pro mě úplně jako úžasná profese, že vlastně ona tvoří slogany nebo názvy služeb. Takže vlastně takový ten nejkratší útvar český, takže ona vlastně tvoří nový slova třeba i, nebo nový jako krátký sdělení. To mě bavilo. Je tam třeba i stand-up komik, protože i ten pracuje nějakým způsobem s Erikem, tak jsme chtěli vědět jak. Je tam herec, Honza Zadražil, vlastně kamarád. A my jsme ty osobnosti vybírali tak, aby se nám s nima dobře povídalo. A aby byli ochotní nám jako k tomu něco říct a abychom vlastně udělali takový jako plastičtější obraz toho, jak se dá čeština používat a jak vlastně se staví k novotvaru nebo jakým způsobem prostě dennodenně pracují s češtinou. Takže to byla vlastně byl takový záměr a svým způsobem nám z toho vyšla taková oslava češtiny. A vzhledem k tomu, že to vyšlo k loňskému výročí 100 let republiky, navíc vlastně celá ta knížka je konceptovaná barevně tak, že to vypadá jako trikolora, takže myslím si, že jsme jako ke 100 letům jako republiky podali celkem hezký. Jako. Já mám k tomu právě veselou historku z natáčení, protože byla jsem jednou z těch oslovených a přišel mi mail, myslím, že od Martina. A já jsem si nepřečetla pořádně zadání, tam bylo něco výzkum neologismu. Já jsem nějak si myslela, že to je pro jakousi diplomovou práci nebo pro něco takového. Zabývají se
zabývající se neologismy, tak jsem asi tak za 2 minuty odpověděla na všechny ty otázky přiložené, aniž jsem se nad tím nějak hlouběji zamyslela. A pak jsem s hrůzou zjistila, že to vyjde jako součást téhle knihy, která vyšla ve velkém nákladu a dostala se ke spoustě lidí. Kdybych to bývala věděla včas, tak bych se nad těmi odpověďmi asi hlouběji zamyslela, si myslím. Ano, tuhle strategii jsme dostali, poradili lidé z nakladatelství. Říkali, hlavně nesmíš těm lidem říkat, že to je kniha. Protože oni se všichni jako zaseknou, zamyslí a budou nad tím sedět jako půl roku. Takže vlastně strategie byla napsat e-mail, tvářit se nenápadně. Přesně to vyšlo. A vyšlo to krásně, to odpověď byla taková jako lehoučka, jako příjemná a u spoustě lidí to vyšlo, u některých to úplně nevyšlo, někteří se zamýšleli hodně, ale nakonec to klapalo. A ještě bych se chtěla zeptat, jestli teda víte, protože to je věc nakladatelství a ne vaše, a jestli víte, v jakém to vyšlo původně nákladu a jaké byly případně pak další dotisky a kolik vlastně dodnes toho vyšlo? Původní náklad byl 4000 kusů. K dnešnímu dni je vlastně vytištěno 15 000 kusů, byly 3 dotisky, teď bude 4. Takže dobrý. A tady jsme vůbec nedali slovo Michalovi ještě, co se týče výběru těch lidí, jestli kdo z vás vybírá? To jsou vesměs Martinovi nebo Aliciny lidi, ale já jsem tam sám to dohazoval 2 lidi, včetně tebe, za překladatele a ještě, kdo mě tam ještě, no, dva lidi nebo 3 lidi jsou to Martinovi lidi. A to jste spolu nějak moc nekonzultovali, prostě jste říkali, tak zkusíme osvojit toho, oslovili jste víc lidí a ne všichni vám odpověděli, nebo jak to teda proběhlo? Když jsme vlastně dostali zadání od nakladatele, že tam má být třeba dejme tomu 10 osobností, tak jsme chtěli mít co nejpestřejší soubor lidí, který se nějak věnují češtině. A takový ty nejobvyklejší typy, jako třeba novinář, nebo kopík, jako, tak to bylo vyčerpané ani svaje, že? Ale potom jsme řešili ještě jako další zajímavější takový zakoutí jako jazykový. A Michal domluval tebe a Míšu Liškovou, vlastně profesionální lovkyni slov, právě jako, ona se zabývá neologismy, takže nám popsala, jak to dělají profíci. A chtěli jsme tam mít co nejpestřejší jako vlastně tu skladbu těch lidí. Mm-hmm. Máme ještě 15 minut, tak ještě máte možnost se ptát, případně tady rovnou doporučovat nějaká nová slova. Ano. Se setkávám už asi 20 let se slovy jako je kvůli, když se říká kvůliva, se to teda strašně neví. Má to nějaký kvůvod někde nebo je to takový? To je asi otázka na Michala spíš. No, já jsem nevím, jaký to má původ, kůrová. Mně osobně to teda nevadí, no. Je to... Můžu k tomu něco? No. Nevím, jestli už to napsal pan Just, ale mě strašně vadí záměna slova kvůli a díky. Hmm. Ano, ano. A pak se třeba dočtete, že žena díky pre eklampsii přišla o dítě a už nikdy nebude mít žádné další, takže díky. A to je všude. Tohle už je, který v tom jazyce nějak 20-30 let, ono se to nezdá, ale je to prastarý. A je to prostě nějaký vývoj v tom čase, jo? Prostě ta část toho jazykové společenství zkrátka už nepovažuje za jaksi nutný nebo nezbytný prostě rozlišovat tu semantiku tady těch dvou předložek. Jo? A je to vlastně přirozený vývoj v jazyce, prostě slova získávají nějaký nový význam nebo prostě se třeba ztrácí, něco se stírá, nějaký rozdíl v jazyce, který fungoval prostě celé dekády nebo celá staletí, tak najednou vlastně
o to přicházíme. Já osobně to teda rozlišuju, nebo mně se to zdá přesně ještě takový jako paradoxní, že to zní prostě něco, co jako díky nějaké pohromě nebo nějaké katastrofě, tak mi to taky jako vlastně trhá mi to uši, ale prostě trochu mi to tahá za uši. Ale je možné, že ta další generace už to vlastně nebude pocitovat jako nezbytný, že možná vidí dinosauři to tak ještě vnímáme. Další takové slovo je, že někdo něco měl ve zprávách. Oni místo řidič údajně požil alkohol a přejel na přechodu někoho, řeknou, řidič měl požít alkohol a měl na přejezdu zajet čtyři správní čin. Takže on to měl to dělat. Proč neřekl? Je to nejsamější. Údajně, nebo pravděpodobně, ale tím trošku odbíháme od právě toho našeho slovníku, protože teď se tady bavíme o tom, jak bychom to měli správně říkat, jak by to, ale o tom právě, o to se tenhle slovník nestará, jak by mělo být co správně. On popisuje to, co se říká nově. Takže to se samozřejmě všichni shodneme, že kvůli je správně a díky je špatně v těchto negativních větách. Ale mě ještě napadlo, kromě těch novotvarů a slov spojených s politikou a slov, jejichž význam se posunul, je tam také řada přejmek cizích jazyků, kde samozřejmě převažuje angličtina. Jsou tam i z nějakých dalších jazyků, jaké přejmky, nebo jak je to třeba percentuálně? Angličtina nejvíc, protože to češtiny zasahuje takzvaný korpohandec, což je mluva ve velkých korporacích, takže se katujou kosty a mají se spíče. A to je teda úplně nejdebilnější forma jako přijímky. To já jako tam ani nedávám, protože katovat kosty jako v životě nebudu. Ale to je korpohantec, ale potom máme poměrně hodně přijímek jako z němčiny, stále. A ty jsou jako kouzelný, týkají se hlavně D1. Takže máme takovou jako, je hezky vytvořené slovo o neustále rozbitý dálnici, je rozjebán. A pak je autobahno, což je vlastně stejná dálnice. V Brně říkají schody do Prahy, v Praze se říkají schody do Brna, a to už teda nejsou přijímky, ale pak je tam, já si pamatuju teda věcnu, jako přijímky z francouzštiny, jako flanérie, jako taková procházka, bezcílná, to je jako hezká přijímka. Pak je tam spousta přijímek z romštiny, od Kérka, tak je Kérkonoš, to je potetovaný člověk. Nedávno mi psal nějaký člověk mail, aniž by mě oslovil, že to je přece na řečí debile. S čímž samozřejmě musím souhlasit. Napsal jsem mu stejně lichotivé jméno. A takže jako ty přijímky tam jsou. No. Pak je ještě čorkatlon. Z romštiny čorkatlon je vlastně čorkatlonista. To je člověk, který přiběhne na koupaliště, vykoupe se a odjede na cizím kole. To je čorkatlon. Pak máme samozřejmě lové, lovásky, že jo, a tak to jsou peníze, které milujeme, že tam je dvojí význam, to se ví. A nějaký přejímky samozřejmě ze slovenštiny, takže máme reštiku třeba, což je ze slovenštiny, restaurace, reštika, do reštiky, že se jde, takže ze slovenštiny a z jednoho společného sezení s slovenským profesor, docent, co on je? Martin Ološťák? Jo. Jsme tam právě zařadili jako dvě slova. Oni měli nočera, což je taková ta pozdní večeře. To je jako ta, že vlastně až, ono si takto je nočeře česky.
převedli do češtiny, máme nočeři. A pak měl teda úžasný slovo barbar. Jo. Což je týpek, který obráží jeden bar za druhým. Tak to je barbar. A s ohledně toho baru je taky třeba jako barfem. Bělecký ode. Tak to jsem se ještě nekoval. Takže jako těch příjmek je poměrně dost a nejsou teda jenom z angličtiny, nejsou jenom tupé, jako katovat kosty, ale jsou i jako chytré přejímky. A zajímavý je, že teda jako z němčiny přebíráme především, když cestujeme směrem na Vídeň, co znamená na Brno. Takže zásadně z němčiny, tam se angličtina nehodí. Ale tam ta noučeře, to je vlastně hrozně zajímavé, to jste si vy sami vytvořili podle slovenštiny, ale nikdo to nepoužívá, takže to je taková obrozenecká tvorba, ano, taková obrozenecká tvorba jako za času Jungmannových. No, Michale. Já jsem jenom chtěl dodat, že se tam občas povedej takovej, nebo mi se to aspoň velmi, velmi líbí, že vlastně je složenina a část je z němčiny a část je z angličtiny, jo. Hezký příklad je ten kinderkill, jako vlastně antikoncepce. Ta romština, to byl jeden z těch případů, já mám romštinu moc rád a učím se jí a rád jsem tam právě, to byl jeden z těch případů, kdy jsem, myslím, že to ještě jako dával další, rozšiřoval esla o další vlastně romizmy, to je čorka, ten, no, je tam toho víc, Musím říct, že romština je velmi populární i mezi mladými. Já jsem byl na debatě v Mostě mezi deváťáky, tak nejdřív jsem se chvíli bál, že potom to neodejdu zdravej, ale oni byli jako nakonec úžasní a my jsme se jich ptali mimo jiné na to, jestli, jako jak se mezi sebou oslovujou. A oni se oslovují more. Jako zásadně, more. Chlapec i dívka je more. Takže to frčí. Tak romština vždycky tady byla v hovorové češtině jako součástí. Je pravda, že chálka je taky půdem z romštiny a to používá můj syn, vůbec nevím, kde k tomu jako přišel. A tak to je docela zajímavé, že to takhle prorůstá nejenom ta stará dříve používaná slovo jako love od vždycky, ale i tohle, co my jsme vůbec neznali. Já kdybych to podle kontextu nepochopila, tak nevím, jako jsem říkat, co máme dneska, jakou chálku máme dneska, tak jsem tam na něj tak jako koukala vytěšeně. No, chálovat je to. Tak nám už bylo naznačeno, že máme posledních 5 minut, takže jestli je ještě poslední dotaz z publika, tak máme prostor na poslední dotaz z publika. Jak jsem dobře pochopil, tak toto je vlastně slovník češtiny sloužící pro pobavení. Možná, že byste se mohli zamyslet malou podkapitolkou blbosti z překladu. Protože okouzluje mě a už jsem, přestal jsem to opravovat, protože když korektuře opravíte anglický for, že to není pro, ale brž na, tak se autor překladu většinou ozve, by pro bohaté všechno v pořádku. Přitom máme krupáče nakopán, a ne prokopán. A tak dále, jo. Těhle těch překladů, kdo dělá korektury, tak na to naráží zřejmě pomalu na každém kroku. Čili sbírka pitomostí, nebo který se tak zvolna dostávají do obecné češtiny, že za chvilku už máš prokopání, bude normální. Tak to je možná výzva spíše pro zde přítomné redaktory, nakladatelské redaktory, korektory. Každý si určitě doma takovouhle sbírku sepisuje a má taky už docela nabobtnalé seznamy nesmyslů z překladu, takže určitě by to bylo zábavné něco takového vydat. Jo, mně občas chodí slovníky vydané jako samonákladem, kde jsou třeba některé jako... Nedávno mi přišel slovník pod lidí. A to byl slovník vlastně slov, který jako tomu mluvčímu jako vadili. Takže to byl slovník pod lidí. A teď třeba jako i vychází, nebo snad budou vycházet slova z pekla.
to je zase jako slovník slov, který jako taky někomu vadí, třeba prosečko, jako je slovo z pekla například. Což mě teda jako nepřijde, jako my jsme vlastně s Michalem jako slova nehodnotili, jestli se nám líbí nebo nelíbí. No, jako já, pokud můžu mluvit za sebe, tak mě vlastně nevadí žádný slovo. Jako, jsou tam teda i jako hodně debilní slova, ale taky mi nevadily slova, které jako přibývají do češtiny 2.0, tak každý má nějaký, jak jsem říkal, každý má nějaký jako právo tam jako bejt, ale potom ty lidi nějakým těm hlasováním rozhodnou, jestli to slovo se jim líbí nebo nelíbí a rozhodnou, jestli ho chtějí zařadit do své slovní zásoby nebo ne. Takže jako já úplně asi nebudu dělat slova nebo slovník nějakých jako špatných překladů, ale o čem přemýšlím, je nějaký slovník, možná více se věnovat i nějakým přirovnáním, protože přirovnání jako takový tam moc obsažený nejsou, ani v češtině 2.0, ani teda řeknutý. Takže to je nějaký jako plán. Moc děkuju. Poslední slovo, Michale. Konec. Takže všem děkuji za účast a zejména děkuji Martinovi a Michalovi, bylo to zábavné. Děkuji vám.